Představ si situaci, že tě tvůj partner podvede. Smutný. Takže doufám, že si umíte představit, co tahle show může být. Jinak já jsem Anna Nazdar a jsem moc ráda, že jste klikli na tohle video, nebo že jste prostě jenom pár mých přátel, které jsem donutila se na tohle video kouknout. A jestli se na tohle koukáš ty, mamko, tak se na tohle nekoukej, protože jsem si jistá, že tě tohle video vůbec nebude bavit. No, takže pojďme na to. Ty to zjistíš, buď tím, že ti to řekne, nebo to prostě nějak zjistíš. I've got a computer. Rozejdete se, jsi z toho smutný, naštvaný, všechno. Uběhne možná pár let, pár měsíců, začínáš si z toho dostávat a z ničeho nic se ti tvůj partner ozve s tím, že by byl rád, kdybyste se dali dohromady. A ne klasickým stylem, že by se snažil třeba dobít zpět tvou důvěru. Trávili byste spolu čas a nějak by se to vyřešilo. Ne, on se rozhodne, že společně půjdete do Netflix reality show, kde celému světu oba řeknete, on mě podvedl, já jsem ji podvedl, no a teď si to pojďme spolu užít. Jakože wow? To je pěkně hloupý, to je hrozný. Je to prostě guilty pleasure hate watch. Pak jsem si řekla, že na čase přestat, protože to fakt hrozně toxický a hrozně vymletý na hlavu. A tak jsem se rozhodla, že se na to přestanu dívat. Ale tím, že to člověka prostě tak nějak baví, tak jsem se začala dívat relativně jenom na asijské, které jsou prostě rozkošné. Je to takové to, můžu ti vzít tašku, dotkl se mé ruky, prostě rozkošný. A z ničeho nic po dlouhé době jsem si zašla na Netflix, nějaká nová reality show, která se jmenuje Welcome to Cheat. Unfinished Business. Jsme zvykli na to, tady máme Love is Blind, nějaký ty Too Hot to Handle. Furt stejně, jak člověk nechápe ten koncept, nebo si říká OK, třeba u Love is Blind začátky celkem to člověk nějak chápal, ale teď tahle reality show, to je něco hodně speciálního, to je fakt něco. Není to jenom čistě o tom, že když si podvedl svého partnera v té chvíli, rozejdete se, a pak toho partnera pozve na Netflix. Netflix, doslova mezinárodní platformu a žijeme v době, kdy všichni milujeme tyhle toxické reality show a ty si řekneš, lituju toho, že jsem podvedl svého partnera, jak bych to mohl napravit? Pozvu ho na Netflix do reality show. Miluju. A nejlepší na tom ještě je, že jsou tam všichni Briti, takže jim polovinu času ani nerozumíš, abych to teď dala do rychlé kostky, protože si nejsem jistá, jestli obsáhnu úplně všechny díly, nebo to udělám na více dílů, tady toto, ale v kostce. První díl nám začíná tím, že se seznámíme jako kdyby se všemi páry. Jsou to páry, když jsou to exes? No jsou tam prostě páry, které jeden z nich si zahnul. I když máme tam litu twist, kdy se ukáže, že vlastně oba v tom páru zahnuli, až na to, že ten jeden si to nepřiznával a já to potřebuji s někým sdílet a internet je velký místo. Vy jste klikli na tohle video, jak by řeklo mnoho mužů, říkali jste si o proto, abychom hnedka na začátku rozlišili, kdo je ten, co podvedl a kdo je ten podvedený, tak jim budu říkat máslo, budou másla, protože mají máslo na hlavě a prostě jsou to takový mamlasové. Bude ten, kdo podvedl a loupák, protože jsou loupáci, že jdou do téhle show potom, co je jejich partner podvedl a jdou do téhle show, aby, já nevím co, Lucia, která je loupák. Connor, který je neuvěřitelný máslo. Náhodně lidé sedí v místnosti, kde je oheň. U velkého stolu s ohněm říkám si OK a začne to, že
někdy se to v životě stává, že prostě partner podvede a mají mezi sebou neuzavřený biznis, takže jsme tu proto, abychom jim pomohli ten biznis uzavřít, možná je zase dali dohromady, a nebo si řeknou s Bohem navždycky. A nejlepší je, že ta moderátorka, já tohle prostě miluju, když v nějakých reality show jsou ty moderátorky úplně napíchaný botoxem, takže nemají žádný prostě emoce v tom obličeji a celou dobu se jakože, že Lucia nám řekne, že spolu byli s Connorem 4 roky, on jí zlomil velmi srdce a je to velmi smutný a hnedka se nám rozpláče. Takže už teď si říkáte, tahle show vyždíme úplně všechno z těchto lidí. Ale šli tam dobrovolně, takže necítím vůči nim lítost. Ne. Další tu máme máslo Liama, jeho loupáka Olivii. A oni jsou vtipní, protože ta Olivia na jednu stranu působí jako hrozně milá holka, ale řekněme, nevím, kde jsem to slyšela, a ona prostě působí na mě jako ten typ, co se narodil proto, aby byl šťastný. Ale bohužel se rozhodla, že její štěstí bude v Liamovi. Takhle. Liam Olivii několikrát podvedl, až na to, že on si myslí, že ona ví jenom o jednom podvodu. A tohle bude ještě zajímavý dál. Jako další pár tu máme Amberly, která je loupák. A Kiena, který je loupák. Byli spolu 3,5 roku a z toho se k sobě vrátili 4krát. Já si osobně myslím, že tohle by mělo být nelegální. Můžete spolu chodit, rozejdete se. Poprvé se k sobě vrátíte, chápu. Nostalgie, věříte v to, že to jde spravit. Rozejdete se znova. Po druhé se k sobě vrátíte a už je to takové jako, že a podle mě už není další návraty. Ne. V tuhle chvíli už by to mělo skončit a přestat. Teď a hned. Do dalšího tu máme Biggs a Rebecca G. A když to takhle člověk si to řekne, tak zní prostě oba jako rapeři, což nevím, jestli jsou, nejsou, jestli jsou to jejich pravý jména, nejsou, kdo ví, nebo její asi jo Rebecca G, protože tam další Rebecca. Ona vůbec netuší, proč tam vlastně je, ona netuší to, že on ji zahnul, takže on je totální máslo, ona je loupák, ona ani neví, že je loupák. Sice se rozešli a ona si myslela, že se prostě rozešli v dobrém duchu, takovým to milujeme se, ale teď není správný čas a místo, tak možná to zkusíme někdy jindy v budoucnu, ale on místo toho jí zahýbal, ani si to neobtěžoval říct a myslel si, že nejlepší způsob, jak ji tohle sdělit, bude, když ji pozve do show. Upřímně by mě fakt zajímalo, když jí tam zvali, co jí vlastně řekli, jakože to nechtěla vědět, do jaké show jde, nebo tak. Beautiful, by the way. Thank you. Before we move forward, I need to tell you something. I did mess up. Biggs, what does messed up mean? I cheated towards the end of the relationship. O můj bože, Olivia je prostě takový malý smutný bramboráček. Moderátorka je vyzve k tomu, aby řekli, proč tam vlastně jsou. A Olivia, protože jsem s tebou chtěla být navždycky. Bro, Amberly, já budu prostě říkat Amber. Amber a Kieran jsou wild, jsou fakt crazy. Měla pocit, že on ji zahýbá mnohokrát a hodněkrát. A tak se rozhodla, že se mu pomstí tím, že mu napsala zprávu, jdu se vyspat se svým ex, a pak se s ním fakt vyspala. A její obrana je, že no jo, ale ty hade, ty prvně žil si 3 holkama, pak jsi byl v Portugalsku, spal s nahy v posteli s jinýma holkama a on na to, ale já jsem s nima fakt nic neměl, I swear. Okay. O můj bože, Biggs právě oznámil před všema na kameru, všichni už to víme, že Rebece zahýbal a ona to doteď nevěděla, nebo měla podezření, ale myslela si, že si jenom píše s jinýma holkama nebo tak něco. A on teda teď ti to řekl a nejvtipnější je, že
mi přijde, že nejvíc šokovaně se tam tváří vždycky, ale to je paradox celé téhle reality show, že vždycky, když na něco vyplave na povrch, nebo je tam něco jakože šokujícího, tak se vždycky nejvíc tváří šokovaně ti, kteří jsou tam úplně ze stejných důvodů, jakože ti, kteří dělali úplně to též, ale ve chvíli, kdy to říká někdo jiný, tak jsou jakože šokt. Ale to fakt podivný, že se rozhodl jí to říct až teď. Mě by fakt zajímalo, co tam podepisovala, nebo jak ji pozvali do té show, nebo co on jí řekl, hej zlato, pojď se mnou do show, děláme nějaké peníze, boostneme Instagram, no. Mám pro tebe velké překvapení. Pak tu máme další pár, je to Steph a André. A Steph je loupák, André je máslo. A nejvtipnější na tom je to, že ona si myslí, že ji podvedl jenom v rámci toho, že si psal s jinýma holkama, což zjistila tak, že měl na stole telefon, přišla mu zpráva od nějaké holky, kde bylo chybíš mi, a ona si to otevřela, přečetla to, hnedka konfrontovala, naštvala se, rozešla se s ním, skončila s ním. A on jí tak troška neřekl, že vlastně 3krát spal s tou holkou. A rozhodne si jí to říct až v téhle show. A já si myslela, že vzít si polívku do práce jakožto oběd je hloupý nápad, když nemá žádnou krabičku, která je dobře těsní. OK, tak to byl večer, kdy jsme se tak nějak seznámili. Myslím si, že tam chybí ještě 2 páry, ale ty s těma se seznámím asi až v průběhu, protože si teď nemůžu vybavit jejich jména a nebyly tam ukázáni. No, to je jedno. Teď máme ráno, kdy snídají, protože jo, ještě sranda věc je to, že rozdělili do 2 různých vil. V jedné vile, a vlastně to není ani tak, že by to byli ti, kteří byli podvedení a ti, co podváděli. Ne, oni jsou namixovaní, ale jsou rozděleni tak, aby prostě nebyli společně v párech. A klasické spaní, což mi přijde hrozně divný vzhledem k tomu, jaká to má být jakože reality show, ve které se snažíš. Že tohle má být reality show, ve které se asi snaží o to, aby se ti lidé zase dali zpátky dohromady a prostě tak nějak spolu byli, tak mi přijde dost zvláštní, že tam mají třeba spací systém stejný jako v Love Islandu nebo Too Hot to Handle, takže to máme prostě 2 různé místnosti, kde každý má svou postel a takhle tam spí všichni dohromady. Taky máte někdy pocit, že všechny reality show jsou utvořeny k tomu, aby tam bylo co nejvíc drama? Takže máme tu druhý den a Rebecca a Big si spolu jdou promluvit pořádně o tom podvádění. Je na ní vidět, že je fakt rozhozená, což bych řekla, že buď je skvělá herečka, nebo fakt nevěděla, do čeho jde, což je hrozně překvapující a hrozně divný. A fakt celou dobu budu mít v hlavě jenom to, jak tam mohla jít s tím, že nevěděla, do jaké show jde. Ten Big, upřímně řečeno, já nevím, co si představoval. Při otázce, když se ho zeptal, takže když bychom spolu zůstali, There wasn't like a reason for it. It just happened. Když se ho zeptala, takže když bychom spolu zůstali, tak řekl bys mi to někdy, tak řekl ne, neřekl. Tak já se ptám, proč jí to říká teď a ještě v televizi? Já to nechápu. Speechless. Please try and not make this into a joke. Okay. So I'm asking you Yeah, I direct know. questions. Okay. Give me direct answer. Okay, truthfully, I wouldn't have told you. Máme tu další část, ve které Steph
a André si povídají o tom, že André podvedl. A jedno musím říct, na Steph, i když je loupá, tak se mi na ní fakt líbí, že hnedka šla tu brdě. Tak co? Jo, tak co? Je jsi s ní sex? Lej, řekni mi to. Ta fakt nechodí kolem horké kaše. A víte, co je hrozně divný? Já vím, že to bude znít úplně hrozně ode mě. A ten André vypadá jako ze všech těch mužů, tam úplně nejvíc jako takový pohodář. Why would she say I miss you? Did you guys have sex? There was, sexual relations, yes. You had sex with her? I did have sex with her. How many times did you sleep with her? A few times. I need 3 numbers. times. 3 times. Fakt se mi líbí, že když začala být emocionální a začala brečet a takže se jí fakt zeptal, můžu tě obejmout? Podle mě tohle je důležité, co si lidi neuvědomují. Že někdy, když brečíte a ještě hlavně, když je to kvůli někomu konkrétnímu, tak prostě nechcete, aby na vás ten člověk prostě začal šmatlat nebo tak. Nebo já to tak mívám. A tak tohle se mi fakt líbilo, že i přesto, že je to hajzlík, tak se jí zeptali, jestli může obejmout a ona řekla, že ne a on to fakt respektoval, což je super. Sean a Tegan. Tegan je loupák, Sean je máslo. A tohle je fakt nepříjemný. Takhle, otázka. Protože jejich příběh je o tom, že spolu randili, jády, byli jsme šťastní, máme spolu pejska, který byl fakt cute. A potom, co jí zahnul, tak slečna paní, se kterou zahnul, tak Tegan kontaktovala úplně všude. Úplně všude na sociálních sítích. A já se ptám, v tuhle chvíli, otázka pro mě je, ve chvíli, když by ta paní slečna věděla předtím, než si s Seanem začala, že má přítelkyni, tak je stejná svině jako on. Že jo? Napište mi do komentářů. Myslíte si, že když vás někdo podvádí, nebo když by vás podvedl váš partner a byli byste ve velmi monogamistickém vztahu, ve kterém prostě žádný nejste otevření nic a fakt tradiční monogamní vztah. Váš partner vás podvede, přijde vám jako dobrý nebo spíš naopak velmi zlý, když se pak ta osoba, se kterou vás podvedl, vám ozve, aby vám řekla, že vás podvedl váš partner. I found out because she contacted me and played me the voicemail where you had a conversation, she'd recorded it, where you were begging her not to tell me. I apologize about that. Přímě nevím. Jakože na jednu stranu mi to zní jakože fajn, ale jenom ve chvíli, kdy vím, že buď bych to dokázala unést, nebo by to automaticky znamenalo, že se s tím člověkem chci rozejít. Ale jestli bych byla pak v takové té fázi, kdy se v tom plácám, nevím, tak nevím, jestli to je dobrý nápad. A je to fakt zvláštní. You kiss a girl, you leave with a girl, you then get a taxi with a girl to your house, you then have a girl in your living room, and then you take her upstairs to bed. Yeah. So 5 chances here, Sean, 5. Yeah, I know. That's a conscious decision 5 It's a whole times. process of when somebody does something wrong, isn't it? Že Tegan a Sean, co jsem pochopila, takže on ji zahnul, ta holka jsem jí ozvala, všechno jí řekla, plus měla i nahrávky, kde on prosí tu slečnu, hlavně to neříkejme přítelkyni, a slečna to všechno poslala Tegan a ukazuje se, že i potom se k ní vlastně vrátila, nebo po tomhle se Tegan k Seanovi vrátila, ale po čase jí začali lidi říkat, že se kvůli němu mění a ona si uvědomila, že ztrácí sama sebe a že jediné, pro co žije, je doslova pro chlápka, který ji zahnul, takže řekla a dost a končím s tebou. A on to pochopil stylem pozvu si tě na Netflix do show. You
cheated. That could have been the end, but I'm so forgiving and so stupid. I came back to you. What happened? What happened? Yeah, what Why did I break up with you? Yeah. People said that I started changing and that I weren't making the effort with them. I was changing because I didn't trust you. My life was you. I just lived for you. You cheating has ruined me. You were like everything to me, Sean. Liam a Olivia, takže Olivia je náš šloupák, Liam je máslo a on říká, jo, podvedl se mi jednou před 10 lety, jsem jednou tím, že jsem líbil někoho jiného. No, až na to, že ona má důkaz, že spal s někým jiným, až na to, že on to buď neví, nebo si to nechce přiznat, těžko říct. Recently, I found out Liam's cheated on me again. The girl has come to me and told me in detail what happened with them two that night, and I've got evidence that he doesn't know that I know that. If he can't be honest and he can't give me what I want, then I'll have to say goodbye. You can't continue to punish people. It's not like I did. All that time ago. Obviously, you know that we've always had issues, especially with jealousy. Ten Liam, to je fakt neuvěřitelný. Takže on neví, že ona tohle všechno ví, co provedl, a ještě se jí rozhodne tak nějak, ne že psychicky vydírat, ale dávat ty ultimáta. Jakože pokud okamžitě nepřestaneš řešit minulost a pokud okamžitě nezačneš být prostě v pohodě s tím, co já jsem kdy provedl, a nenecháš všechno na pokoji, tak víš co? Končíme! Tohle je zajímavá strategie, jak získat dívku svýho údajně života zpět. Velmi zajímavý. A Olivii a Liamem nám tady tenhle díl končí první díl. Takže tímhle nám končí první díl a já jsem v šoku. Jako... Ne, je to fakt, na jednu stranu ne, že je to dobrá show, protože je to fakt hrozný. Že, jakože celý ty koncepty tady tohohle, třeba výměna manželek a tak, že do toho, že ještě to Love is Blind nebo Too Hot to Handle, je to takový to, že to jedete na vlastní triko, ale takový tyhle věci, kdy do toho zatáhnete ještě další lidi. Já vím, hodně lidí, nebo speciálně v tomhle případě, je to i otázka toho, že jsou to dospělí lidé, co mohli říct ne, ale chápu, že když je tam to emocionální, že prostě toho člověka máte furt rádi, nebo prostě doufáte, že to bude lepší, nebo prostě chcete asi být slavní, nebo já nevím, co tam jde. Ale přijde mi fakt neuvěřitelný, že prostě někdo do takovéhle show jde dobrovolně. No zajímavý a doufám, že vás tohle video bavilo, nebo že vás budou bavit ty další. Budu moc ráda, když se kouknete na ostatní mé videa, které nejsou tyhle tématy, které jsou třeba o filmech, knížkách a cestování, a doufám, že se brzo uvidíme u dalšího videa, protože hodlám s váma sdílet tady tuhle show, protože potřebuji to s někým sdílet, potřebuji to ze sebe dostat ven a potřebuji chápat to, že vnímám tady tuhle show, jakože cože, tak v tomhle nejsem sama a pro mě hrozně zajímavý a srandovní, takže doufám, že jste se u tohle videa bavili a že se brzo uvidíme u dalšího. Budu moc ráda za like, komentář, odebírání, když mě budete sledovat na mém Instagramu, a brzo na viděnou. Anna se loučí. Nazdar!